Teďka, běží čas? Je? Super, tak jde. Pak to se ukáž. Ty mě tam budete dělat rušení. To už jsem dali hlavně na dvojku na čtyřku. Tak to game. To je pěkně fíčí, ale. Game? Den. To je pěkně v hajzlu. Tak jen tady. Tak jde. Pojď. To je pičus, to je skoro i pičus, ty vole. No, tak mám, no. Počítá se to odražení z prska? Ne. Održení se nepočítá. Já ho vadu, ty vole. Ne. Zmrtvole. Jak se to teda líbí? Nevím, pokračujeme na dvůch. Pičivo. Víš, kde skončil? Tady na trávu. Hej tyhle, to budu na tom tvým záznamu. Vypadá jako, že jsem dostal. A to asi přiznám. Drž hubu, vole. No tak, Že to održení, tak se to nepočítá. no skrz cash, no tak jako. Počítá, vole. Až ty kočko budou lítat. No by ten zmrt bílej, vole. V té bílý munďák musel začít přiznávat. Vole. Až ty kočky začnou lítat skrz tady, tak to bude prdě. Dělej, pojď, vole. Jdu do příkopu kouknout na dvojku. Tam nějaký smí zalídnout, no. Plas se a tamhle k tomu, vole. Pomalu.
To tu nějak nesedí, pokryjte mě. Kurva, no to nějak. Takhle jsem tam můj tak. Dobře, tak okolo. Pěkně v hajzlu. Když jsme měli ručák? To lávku nedělám. Jak to vypadá? Blbě, jsou. No nevidíš tě, ale když jsi tam proběhne. Viděli mě. On tě nevidí. Vybobíme to tam prostě. Jsou střihelně. To je dobře, že jsou Jsou ve střihelně. dvojce střihelně. Přetlačíme dvojku, No. rozstřídíme dvojku, tam budou dva. Jdu okolo trojky zabijem. na střihelně. A pak tam načůhneme. No, jak jsme byli a dvojku. vyštípíme. Přesně, jak jsme byli dvojku, Budou máš. koupelně střihelně budou. Jako Jsou minule. střihelně, já jdu. Budete se mnou někdo? Hele, Tyhle. dvojky, jo, půjdeme dál. Ne, ty to musíš kryt, vole. Já tam nic nevidím dovnitř. Neříkám dovnitř, tam budeš kryt tu levou stranu, vole. Jako sniper. Určitě je připrav. Ty jak teda jdu za váma, jo? Vím jednu. Jdeme kluci. Počkáme, až tam bude někde Hanci na tom místě. A přijmi se sám, jo? A já mám jít teda taky, jo. Jo, ty běž taky. My to víme. Jdem. My to víme. Vrátku můžeš? Je taková rychlá Kudy? trojka. Tam. Na ten vál před na 12 jako má. Jo. Jo? Běž. Tady odsud musíš vidět. Já tam hodím granát a medimenta. Kryješ, jo? Před tu stranu, celou. Jestli ne, tak si tě potom podám. Fajn. Co vidím, to vidím. Já bych se mohl tajně dostat do okýnka Ne. ve dvou stran. Jo, máme tady jednoho snipera. Zbytek šel kolem jedničky. Ne, dáš ho pomůchat. Co? Nevím, tam jsme byli jenom dva. Máte to tam, Marian. Jdeme, Hanci, připravený? Hanci. Do ty díry velký. Jedničkou, jdeme. Pojďte. Dvojka. Horáku tudy. Běžte, prosím. Aha, co? Je tam jeden, ne? Když ti to... Pravý zadní roh. Hodně ho.
tam dost, vole. Zmrt bílej mám, vole! Opíkou máš zásobník! Úplně, jeden. Opatrně s kulema, musíš tam není. Jo. Koukám! Pokusím se kryt prdel. Jdu! Mám! Díky, no! Děkuju! Až to nějaký akční záběry. Ty vole. Jo, ale fakt dík, no. Prej, jo, dobrý, můžeš jít. Vole, co to je, vole. Jako ještě neviděl ani on. Tamhle ten najít, to jsem viděl zatím spolu, to nechci. Kámo,